zamáváme do kamery. A tam bude aj fotka, tam bude zbrat. Přemožitelé Gibraltaru, zimní plavci z Brna, Jihlavy a dalších koutů České republiky. Ti všichni se pravidelně scházejí koncem roku na Lužické cihelně, aby společně ukončili plaveckou sezónu. Setkávají se zde rádi, především proto, aby podpořili Antonína Krejčiříka. Ten sportovní událost každoročně organizuje spolu se svou rodinou. Tady se už tradičně po deváté plavci loučí na Silvestra s plaveckou sezónou. Tento rok byla trochu nepřízeň počasí, nicméně nakonec se přece jenom vyčasilo a neprší, takže si myslím, že i účast jak plavců, tak té návštěvy je tak, jak v letech minulých. Pokusili jsme se to organizačně tady trošičku vylepšit, co se týká toho občerstvení, služeb, registrace a přístupu do vody a myslím si, že v tom příštím roce už to bude ten areál dotažený na jedničku. Jak už prozradil starosta Lužic Jaroslav Kreml, počasí ten den nebylo zrovna příznivé. Bylo příliš teplo. Nicméně i přesto vypadala 40 plavců velmi odhodlaně a do vod lužáku se všichni ponořili s nadšením. Pane Krejčiříku, jak se cítíte po dnešním plavání? Jaká byla voda? No, voda byla teplička, měla 4 stupně, to je takový průměr. Vidíte, počasí nám nepřálo, je teplo, ale je to nádherné. Spousta plavců je to bylo, spousta diváků, byly dobrý svazáci, dobré škvárky. Já myslím, že nic nechybělo vlastně. Atmosféra nádherná, nádherná. No, já už plavu 9. rok. Já jsem měl velký úraz, loni v Pardubicích, jsem měl srdeční zástavu a byl jsem vlastně mrtvý 14 minut. Já plavat nesmím, mám kardiosmotor, ale plavu stále, každý den, mě to baví. Já v té vodě umřu jednu, já to vím. Já vodu zbožňuju, voda je můj život, já bych bez vody už nemohl žít. Denně, tady denně plavu, denně, každý den a jsem spokojený a rád. Nadšení Antonína Krejčiříka se také přenáší do atmosféry celé akce. Do Lužice tak na Silvestra rádi sjíždějí jeho kamarádi, aby ho podpořili. Abyste se stočili a přiblížili se k nám, ať se na vás lépe podíváme. Mně se v Lužici líbí, já jsem tady byl u Toníka pokaždé, takže těch 9 ročníků, on říká, že po 10. už to pořád nebude. Říkám Toníku, tu 7 by bylo lepší a pak až bude 12, tak ho zase přemluvím na další, nebojte se. A co vás přivedlo vlastně k plavání? Na dobráku Milan Čafařík ještě žije, pán už má 87 roků, já jsem hrával Kušíkovou a nevěděl jsem tehdy v roce 80, že u toho vydržím 38 roků a že budu mít kanál a Gibraltar a tyto věci za sebou, ale jako to plavání mě hodně, hodně dalo a já jsem tomu věnoval za hodně času. No. Poté, co si plavci naposledy v roce 2017 zaplavali ve vodě, čekalo na všechny bohaté občerstvení. O to se stará zejména rodina Tondy Krejčiříka. Připravují domácí škvarky, svařák a čaj pro děti. Do přípravy se letos ovšem zapojili také místní seniorky, které upekly koláčky. To vše za podpory obce Lužice, která pomáhá i se samotnou organizací akce. V letošním roce se zúčastnilo 45 plavců a pravidla jsou taková, že základní pravidlo je, že musí mít potvrzení od lékaře, že mohou do studené vody vstoupit, protože jsou to většinou registrovaní plavci a tam je potřeba dodržovat určité zdravotní podmínky, ale myslím si, že hlavním takovým významem je podpora pana Antonína Krejčiříka, který je většinou zve a když ještě plaval závodně, tak se účastnil s mnohýma závodů, takže to je hlavní motiv a ukončení sezóny a závěr roku tady u nás na Lužáku. Odkud se plavci sjeli do Lužic? Tak sjeli se z dvou velkých oddílů, z Jihlavy a z Brna, ale pak tady byli i ze Slovenska, ze Skalice, z Hodonína tady byli plavci z Moravské Nové Vsi, z Břeclavy, z Dubňa, no samozřejmě pan Krejčířík z Lužic. Co? Vyplavuje hormon.